Tak vy pokud jste viděli, teď vám ho ukážu v actionu. A nechám kameru. Říkal. A tady nechám. Tak. Hej. Ah.
Tak já ten čurl teď zase nevyndám. Ten chcípací čurl mě začíná pěkně srát. Mě ten deko zase začíná pěkně srát. Já utrhnu čurlík, ty utrhni deko. No tak. Na čudo. Ale se určitě jste si všimli, že ten vejfuk je trošku hlasitější. Budete mít radost všichni. Už to asi takhle nechám.